Tolik tedy sestavy dnešních obou soupeřů a maledně se nám právě začalo hrát. Dobře bojovali u mantinelu. Teď rozjížděl akci Vladimír Růžička. Marek Tomica u zadního mantinelu vybojoval puk a krásná přihrávka Vladimíra Růžičky před branku, kde si najel Pavel Klhůfek. Může Ronald Knot relativně v klidu rozehrát. Teď bruslařský souboj Jakuba Sklenáře, který ho vyhrál a umožnil Janu Havlovi, aby se dostal do zakončení. Opravdu by ho nesmělo potkat něco podobného jako v předchozím ročníku, kdy těsně po vánočních svácích točícího hráče. A teď veliká chyba, po které uhání upředu Vladimír Růžička. Nepříjemná střela na zadní tyč, kterou Sunzenhao jenom tak vyklepal z lapačky. Těžko říct, jestli mířila mezi tři tyče. Každopádně na konci oslabení zajímavá situace a teď pozor. První rána kapitána, mohli jsme tady mít úvodní gól. Vykázali hru do středního pásma. Aspoň tak bych to viděl já. Takže přesilovka Kununu a pozor, nepříjemná rána. Tenhle gól platit nebude. To bylo vidět od začátku. Není potřeba ani video Lionenovu ránu. Srazil rukou do branky. Myslím, že to byl Brayden Yip. Ivan Huml na vazování v útočném pásmu. Střední útočník, který patří k nejlepší v této činnosti. A tvrdá bomba Petra Koblasy. Orazítkovala tyč. 15 vteřin zbývá z přesilovky 4-3 pro Piráty. Znovu Růžička vdává Valachovi a je to gól. Juraj Valach. Osvědčený to ostrostřelec od modré. Přesně 3 minuty před koncem třetí třetiny proměňuje přesilovku 4-3. Na led po dechovém čase je tam stále, není divu, přece jenom nebylo odehráno tolik. A znovu Bartley na Lionena, tentokrát obrácený vzorec. Bartley pálil, snaha o dorážky a vzhledem tomu, že jsou tam hráči narození v Kanadě, kteří hráli kanadské soutěže, tak není divu, že dotírají na golmana, dokud rozhodčí nepískne. Zkusí to Aleš Teska? Ne. Volil jistotu po mantinelu, ale Marek Tomica to nestihl, ale už je dohráno. Chomutovští to zvládli. Byť je to opravdu fotbalový výsledek 1-0. Piráti zahajují sérii 8 přípravných utkání vítězstvím 1-0.